Popularita městských crossoverů neustále roste, ať se nám to líbí nebo ne. Důkazem jsou takové automobilky, které donedávna ve svém repertoáru takový model neměly a nyní už ho mají. Na mysli mám Audi a jejich model Q2. Jenže většina městských crossoverů nabízí takový lehce konzervativní a ne moc třeba povedený design. To se snaží změnit jedna japonská novinka, která se jmenuje Toyota CHR. Předprodej Toyoty CHR byl spuštěn 20. září a během prvních 5 hodin se prodalo hned 90 vozů. Po designové stránce jde o futuristické auto, na které se okolí velmi rádo kouká a potkáte i lidi, kteří se neváhají otočit. Toyota CHR prostě vzbuzuje emoce, ať už se jedná o ty pozitivní či negativní. CHR-ko má na délku více jak 4,3 metru, na šířku téměř 1,8 a na výšku více jak 1,5. Nejvíce vás ale asi zaujme záď tohohle vozu. Všimnout si můžete velkého zadního spoileru a určitě nepřehlednete ani ostře řezané rysy, především tuhletu hranu, která se táhne směrem nahoru a na ní poté zajímavě navazuje vypouklý světlomet. A určitě vás taky zajímá, kolik zavazadel se vejde do zavazadlového prostoru. Je to více jak 370 litrů. Celková hmotnost vozidla je poněkud vyšší, než bych očekával. Přece jen jde spíše o městský crossover než SUV a více jak 1,8 tuny mi přijde poměrně dost. Každopádně vše dobře maskuje a za volantem si užijete i nějakou tu zábavu. Pod kapotou pracuje benzínová 18-stovka v kombinaci s elektromotorem a s převodovkou CVT. A právě převodovka CVT je takový maličký kámen úrazu. My Evropani na ní prostě nejsme zvyklí a tak vás může trošku překvapit. Kombinovaný výkon soustavy je poté 122 koní a zrychlení z 0 na 100 vám zabere více jak 10 vteřin, takže Toyota CHR rozhodně není žádný velký závodník. Na 8-palcové dotykové obrazovce běží systém Toyota Touch Pro 2, který jsme podrobili podrobnému testu v modelu Corolla. Systém zvládá základní věci, ale i ty pokročilejší, jako je dopravní zpravodajství v reálném čase či Google Street View. Internet však bere data z vašeho chytrého telefonu skrz Wi-Fi hotspot. Velkým lákadlem mimo jiné bude u Toyoty CHR designová stránka. Reakce okolí byly poněkud překvapující, ale nutno podotknout, že více jak z 90% pozitivní. Co se týká spotřeby, tak se v klidu vejdete mezi 4 až 5 litrů. Když budete na ten plynový pedál trošku více šlapat, věřím, že 6 litrů nepřesáhnete. Co se týká jízdních vlastností, své si zde odvádí víceprvková zadní náprava a podvozek funguje parádně, rozhodně k němu nemám žádné výtky. Naopak výtky mám tak trošku k interiéru. Škoda, že Toyota nepoužila hodnotnější materiály a musím podotknout, že se zde necítím úplně tak, jak bych za cenovku, kterou za tohle auto musíte vyplatit, očekával. CHR-ko můžete mít i dobře vybavené. Problém není adaptivní tempomat, automatické přepínání dálkových světel, monitorování slepého úhlu nebo parkovací asistent. Pro milovníky kvalitní hudby je k dispozici audiosystém JBL, který si z vašeho kufru ukousne 5 litrů prostoru. A s abnormálním prostorem na zadních sedadlech také nepočítejte. Už při prvním pohledu na tvar karoserie je vám asi jasné, že v Toyotě CHR nebudete mít tolik místa jako ve vašem obýváku. Já mám na výšku 175 cm a před svými koleny mám místa dostatek. Naopak, když opřu hlavu, tak nad ní strčím sotva svoji dlaň. Takže pokud máte více jak 175 cm, tak na zadní sedadla do Toyoty CHR si rozhodně nesedejte. Holt je to taková malá daň za ten tvar karoserie. Toyota CHR nás však mile potěšila. Nenáročným řidičům bude stačit a vyhovovat vlastně bude i těm náročnějším, pokud přejdete pár drobností, jako je převodovka CVT, či ne úplně precizní interiér. Ovšem tak rozhodne cena. Za základ dáte lehce přes 600 000 korun a za tak říkajíc plnou palbu, kde dostanete kožené sedačky, full LED světlomety s blinkry cestujícími ve směru odbočení nebo prémiový audiosystém JBL a další věci, vysolíte na stůl o 200 000 více. Za nás však můžeme CHR-ko s klidným srdcem doporučit. Jednoznačně největším konkurentem je Kia Niro. Designově daleko usedlejší, což někomu může vyhovovat. Cenovka startuje lehce nad 600 000 korunami. Niro má pod kapotou 16-stovku, která s elektromotorem dává 141 koní. Ve zrychlení je na tom Niro však ještě o kousek hůře než Toyota CHR. Nízká spotřeba je poté devízou obou aut
A tak jde čistě o vaše preference, zda raději futuristický design nebo lehký konzervatismus, popřípadě Japonce či Korejce.